to, že je výborný v rychlosti i disciplinách a musí se s ním počítat čím dál víc. Ve třetím sektoru byl dokonce nejrychlejší ze všech. A nevíte chybičky, tak byl i před Rafaelem Haslem, protože on je za ním jenom jednu setinu, a jako druhý nejlepší Rakušan. A teď Atle Limek-Gret, ta studnice zajímavých jmen. Je prakticky nevyčerpatelná. Vzpomeňme na Beaver Creek, kde byl Atle Limek-Gret pátý Super G se startovním číslem 32. Bylo to jeho první Super G v životě. A byl pátý ve světovém poháru. No mládí se hod Dera napředu a tady nepříjemný pád přechodu. Naštěstí tam šel McGrath do té branky pozadu a svůj pád potom už kontroloval. Teď ho dokonce už vidíme zpátky na lyžích, bez hůlek, ale to je to nejmenší, co ho trápí. Atle Limek-Gret, třetím, který nedokončil, pariska věcl. No, tak jestli bude jeho nové koleno v pořádku, tak si může gratulovat, protože to vypadalo hodně divoce. No, ale bylo to pramenilo to z té jeho jízdy na hraně. On kromě toho, že takhle jezdí ve slalomu a obřím slalomu, tak to velmi rád přenáší do rychlosti.